Geometrie strana 23, cvičení 1b. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku XY, jejíž délka je 1 decimetr. Úsečku rozdělte na poloviny bodem Z. Tak nejdříve narýsuji úsečku XY. Úsečka XY rovná se 1 decimetr. Vezmu si pravítko, narýsuji delší přímou čáru, odsunu, označím krajní bod x, ke krajnímu bodu přiložím nulu, jeden decimetr rovná se 10 cm, takže u desítky u 10 cm. Malá čárečka, protáhnu, označím a pojmenuji druhý krajní bod. Narýsoval jsem úsečku XY, jejíž délka je 1 decimetr. Tak a co mám dělat dál? Úsečku rozdělte na poloviny bodem Z. No tak to jsem teda trochu v koncích. Kdyby tohle byl proužek papíru, tak to přehnu, a dám body k sobě a hnedka vím, kde je polovina. Ale sešit nebudu přehejbat, kdy bych to zničil, nebo tohle to vůbec nemůžu přehnout. Jak to mám udělat? Jo, počkat. My jsme se učili o polovinách a to bylo, když jsme dělili dvěma, čili to bych mohl použít. Takže jeden decimetr, to se rovná 10 cm. A já, když 10, Vidělím dvěma, to bylo, jak to jsme zjišťovali ty poloviny. Rovná se pět. Čili bod Z by měl ležet 5 cm od jednoho krajního bodu, to je tady. Tak označím. A polovina to znamená. Že se to rozdělilo na dvě stejné části. Tak jestli je tady pět, tak musí být i tady pět. A je to tak. Ano. Bod Z leží přesně v polovině. Výborně, zvládli jsme to. Vypadalo to, že to neuděláme a dokázali jsme to. Tak teď vy.